Tak děkuji za uvítání. Dobrý den, mé jméno Libor Michálek, jsem odborným asistentem na Vysoké škole Báňské technické univerzitě Ostrava, katedra telekomunikační techniky a v rámci nějaké práce, kterou vedeme na katedře ohledně oblasti IoT, jsme získali cirka 2 roky nazpět projekt, který jsme pojmenovali jako pilotní projekt využití infrastruktury Sdružení CESnet pro internet věcí. Ten internet věcí v podstatě není třeba asi nějak dále rozvádět, protože kolegové přede mnou určitě dobře představili ty technologie a to využití. Snad jen, že opravdu pro IoT je typické nízké nároky na přenos, dáme méně časté přenosy, čili nejsou ty aplikace samozřejmě uspůsobeny pro vysokoobjemový přenos dát, ale pro přenos nějakých malých informací, jak už tady dneska padlo, třeba přenos informace o volném či obsazeném parkovacím místě nebo obsazenosti popelnice a podobně. Fenoménem samozřejmě v této oblasti jsou tzv. Low power WAN, což jsou samozřejmě WAN sítě, čili sítě s nějakým středním dosahem, samozřejmě s nízkým příkonem. Na ten nízký příkon se tam samozřejmě dbá, protože ta síť se předpokládá, že bude složena z čidel, které budou mít extrémně nízký příkon a tím pádem samozřejmě tu obsluhu nebo tu výměnu toho akumulátoru nemusíme řešit, protože víme, že to čidlo, které bude zabudované třeba v tom parkovacím místě, bude vydržet třeba 10 let. Co se týče představení těch jednotlivých technologií, tak to už tady taky padlo, či si to dovolím jenom tak rychle shrnout. Sigfox dneska provozuje T-Mobile ze společnosti SymbolCell. Stále jim to běží na tom, řekněme, uzavřeném standardu, který sice funguje na bezlicenčním pásmu, taky 868 MHz, ale je tam omezení a samozřejmě je nutno si za využívání takovéto sítě zaplatit. Nějaké zkušenosti u nás máme se standardem IQRF, který tady dneska ještě nepadnul, ale je to zajímavá alternativa k Sigfoxu a k LoRa. Řekl bych, že IQRF je spíše zaměřeno na ty mesh topologie, kdy ty jednotlivé senzory dokážou komunikovat mezi sebou a přenést tu informaci skrz celou tu síť. Je to vlastně dneska asi, řekněme, komerčně nepřekonatelné v těch mech topologiích. Padlo tady slovo komerčně, protože opravdu ty komerční technologie musíte si zase koupit zařízení od IQRF a provozovat v rámci nějakých licencí a tak dále. I když samozřejmě bez licenčním pásmu. NB-IoT, tak to je Narrowband IoT, to je vlastně, řekněme, dneska fenomén v rámci čtvrté generace mobilních sítí, kde se využívá většinou posledního resource bloku 180 kHz v tom jejich pásmu, konkrétně v bandu 8, čili v pásmu 800 MHz. Z toho plyne samozřejmě, že pokrytí takovéto sítě záleží na hustotě základnových stanic mobilního operátora, to znamená pokrytí je vynikající. Dneska to má komerčně nasazeno Vodafone, uvažuje se o tom, že, nebo doslechl jsem se, že má nějaké experimenty T-Mobile ohledně NB-IoT. Řekl bych, že tady je taky dobrá volba a celkem slušná budoucnost. My jsme se v rámci toho projektu samozřejmě přiklonili k volbě, která je zadarmo, která je v bezlicenčním pásmu, která má nízké nároky samozřejmě na spotřebu, má širokou komunitu, je ten standard, co se týče fyzické vrstvy, velmi dobře vyvinut díky rozprostřené modulaci a tak dále. A tím standardem je samozřejmě LoRa. V rámci té LoRy definujeme samozřejmě LoRu jako standard a pak LoRaWAN, což je vlastně už architektura definující ty protokoly. Dneska definováno LoRa Alliance v rámci verze nebo release 1.1. Je tam zajištěna obousměrná komunikace. Ta topologie tu už taky nemusím představovat, protože v rámci té topologie samozřejmě musí být nějaké koncové zařízení a nějaký přijímač, kterým se říká gateway.
Ten komunikuje v rámci pomocí MQTT protokolu s network serverem. Využíváme aktivně taky TTN síť, nebo TTN server, či Tethings Network, a využíváme taky network server, což je vlastně nějaký backend, který vlastně komunikuje s gateway. Ta rychlost je libovolná, záleží samozřejmě na použitém spreadním faktoru, který zase určuje nějakou váhu mezi použitou přenosovou rychlostí a odolností vůči rušení. Architektura toho spojení je všeobecně známá, čili řekněme, že máme na levé straně nějaké senzory, které představují zdroj dát, které potřebujeme poslat skrz tu IoT síť, a posíláme vlastně ty data skrz gateway, které jsou pro ty data transparentní, a tyto gateway vlastně přeposílají dál data na náš network server, kde k těmto datům vlastně přistupujeme pomocí nějakého aplikačního serveru. Je třeba zdůraznit, co možná dneska tady napadlo, tak je bezpečnost Lory a bezpečnost vůbec takovýchto IoT věcí a nějaká možnost odposlouchávání těch dát, tak zatím je to vyřešeno AS šifrováním na té fyzické vrstvě, čili používá se unikátních klíčů, které vlastně tu informaci mezi tím devicem, mezi tím koncovým zařízením a mezi tím gateway zašifrují. To znamená, je celkem nemožné odposlouchávat zařízení, pokud samozřejmě máme přístup na tu gateway, dokážeme přečíst nějaké pakety, dokážeme přečíst i cizí pakety, ale tu informaci, ten payload, nedokážeme rozšifrovat, čili je to zašifrováno. Tak, nyní bych se trošku pobavil o tom našem projektu, co vlastně děláme, co vlastně vyvíjíme, možná se budu trochu opakovat, nebo máme podobné zkušenosti jako tady kolega Lávička z ČU, kde vlastně vyvíjí nebo zkoušeli nějaké formy těch IoT zařízení, IoT gateway, různých desek, LoRaWAN rádií a podobně. My jsme v rámci toho projektu CESnet získali nějaké prostředky na to, abychom vybudovali akademickou experimentální síť, to opravdu na pokrytí zatím nějakého kampusu, řekněme u nás v Ostravě. Samozřejmě s cílem propojit jednotlivé instituce do budoucna skrz e-infrastrukturu CESnet. My jsme k tomu přistoupili úplně od podlahy, to znamená, vzali jsme si nějaké samozřejmě návody, prošli jsme si různá fóra a podobně, zkoušeli jsme taky různé moduly, dospěli jsme k tomu, že samozřejmě LoRaWAN je asi to jediné východisko pro takovéto řešení. V rámci toho řešení jsme vyvinuli vlastní bránu pro outdoor použití, to znamená, používáme na fotce standardní IC880A modul LoRaWANový 8-kanálový plus mikropočítač Raspberry Pi, dneska ve verzi 3B+, plus napájení přes Ethernet či PoE pro řešení nějakých extrémů, třeba při blesku používáme i bleskojistku. Máme to všechno smontováno do krabice s krytím IP67 a máme odzkoušený různé typy antén pro venkovní použití. Tady je nějaká indoor anténa jenom pro ukázku. Ta naše síť, kterou vlastně provozujeme, skýtá dneska asi nějakých 4-5 gateway, je samozřejmě otevřená, to znamená, jsme zapojeni do TTN sítě. Můžete se samozřejmě s platným kontem skrz TTN přistupovat k těm svým datům, které točou skrz ty naše gateway. K tomu celkovému projektu byl vybudován takový portál lora.vsb.cz, na kterém chceme vlastně publikovat všechny ty výsledky, který je otevřen úplně všem.
nadšencům, zájemcům, jsou tam návody, postupy, nějaké zkušenosti, jak při stavbě té vlastní brány, tak třeba při stavbě nebo nějaké zkušenosti při stavbě toho jednoduchého čidla. Máme tam nějaké zkušenosti a podobně. Aktuálně jsme teda signálem pokryli samozřejmě Ostravu, to je primární, čili tam máme vybudované asi 4 gateway. Ukázka se vpravo, montáž a instalace vlastně těch jednotlivých gateway. Používáme vlastně ověřené všesměrové antény na 868 MHz. Jsou tady ty takzvané bílé hole, které máme na výložníku. Dole pak někde vždycky je umístěn právě ten rozváděč, kde je umístěna ta vlastní gateway, ten hardware. Spojili jsme se i s kolegy ze Slezské univerzity v Opavě, kde řeší taky podobnou věc, zase taky řeší nějakou, řekněme, IoT síť pro pokrytí Slezské univerzity, takže my jsme se dostali do Opavy, dokonce do Karviné, kde je pobočka, nebo respektive fakulta, budova fakulty obchodní. No a nově, což jsme zjistili, že tady je kolega Vajbar, dobrý den, a jsme zjistili, že nebo spolupracuje nově s Univerzitou Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem, kde jsme se dověděli dneska, že taky rozjíždí nějaký projekt pro sledování vlastně teploty v rozváděčích a podobně pomocí LoRy, takže tam bude asi nějaká užší spolupráce, za co jsme samozřejmě rádi. K propojení těch jednotlivých lokalit využíváme samozřejmě infrastrukturu CESnet, to propojení mám na dalším slajdu potom v rámci té architektury. Co je možná taková přidaná hodnota z našeho pracoviště, je to, že nejsme jenom čistí ajťáci nebo řekněme informatici, programátoři, my jsme opravdu z katedry telekomunikací, takže dokážeme se podívat i na ty věci, které jsou spojené se šířením toho signálu s anténami a třeba i s tím daným protokolem. To znamená, že dokážeme v rámci softwarových simulačních nástrojů nasimulovat pokrytí takovéto sítě. Dokážeme říct podle morfologie terénu, kde to pokrytí bude, kde to pokrytí bude problematické, kde to pokrytí samozřejmě nebude. Modely mají nějakou přesnost, takže není určitě to 100% ten výsledek, ale můžeme se třeba pomocí toho nějakým způsobem řídit a ten výběr té lokality nějakým způsobem optimalizovat pomocí výstupu těch simulací. Pro simulace používáme freewareový nástroj Radio Mobile, po případě placené verze dalších software, jako je Radiolab pro indoor pokrytí a pro pokrytí v nějakém menším rozměru, třeba jako campusu, můžeme využít ještě úplně profesionální nástroj, jako je třeba Wireless Insight, s tím máme zkušenosti. Co se týče třeba antén, tak máme taky nějaké zkušenosti ohledně výběru antén, protože to, co se náš trh tady dováží pro pásmo 868 MHz, leckdy nebývá až tak přesné, nebo slušně řečeno, není to naladěno na těch 868 MHz. Setkali jsme se i s takovým případy, že to byly vlastně přemalované antény, které jsou standardně na GSM pásmo a nějakým způsobem ještě na tom 868 fungují, když s menším ziskem. Takže to všechno jsme schopni odhalit. Měřili jsme nějaký 10-15 vzorků různých takových antén, které jsou dodávány na náš trh. Nakonec jsme teda zůstali asi u nejlepší antény, která má opravdu ten zisk 10 decibelů DBI a ten typ potom najdete na tom našem portálu, kdo by měl zájem, je to vlastně ta bílá hůl. Takže s tím můžeme taky pomoct v rámci třeba těch spolupráci nebo v rámci toho rozšiřování té sítě s výběrem antén, popřípadě proměřením a nějakými konzultacemi. Tak, ta topologie sítě je všeobecně známa, to znamená na levé straně nějaká čidla, pak ten provoz se hrne skrz koncentrátory na network server, který je u nás TTN-ko.
My ještě v rámci naší katedry kolegové pracují na vývoji vlastního backendu, který běží ve spolupráci tady s CZNETem, dokonce na CZNETím stroji, čili je to stroj coyote.cznet.cz, ve kterém máte možnost si vytvořit zdarma uživatelské konto, zaregistrovat si to čidlo a zase stahovat ty data přímo z TTN sítě do vlastního vlastně rozhraní. Ten coyote v podstatě je takovým vlastně alternativou k tomu TTN serveru, kdo by nechtěl přímo používat ten jejich backend TTN, tak může využít tady toho rozhraní, které napsali naši kolegové. Je tam historie, či to TTN třeba nemá, tam jenom aktuálně zobrazená data. Můžete vlastně ty device jednotlivé spravovat, měnit, mazat, přidávat. Zatím máme pouze podporu OTA, čili to ověření ABP se dokončuje. Je tam možnost pouze zatím OTA, no a primárně samozřejmě postaven na rozhraní nebo na jazyce JavaSpring. Kdo bych chtěl, může vyzkoušet coyote.cz. Je tam zdarma vytvoření účtu, nemusíte tam se bát nějakých dalších ověření, pouze jméno, heslo. A v podstatě máte okamžitě přístup k tomu systému a zřízení nějakého deviceu, kde vám to vygeneruje vlastně application UI, device UI a které zadáte potom do svého čidla a můžete automaticky přistupovat těm přijatým datům a zobrazovat tam nějaké statistiky, historii těch přijatých paketů a podobně, což třeba TTN-ko zatím nemá, ten tam má jen přístup k těm surovým datům, nejsou tam nějaké grafy a nějaké vlastně statistiky, to je potom vždycky třeba si buď dodělat nebo používat nějaký externí systém, který to třeba nějak umí zobrazit. Tak, co se týče dostupnosti, tak každou síť, pokud postavíte nebo řekněme navrhnete, postavíte, tak je třeba i otestovat dostupnost. Využíváme všeobecně známé nástroje, které jsou, myslím, dobré, dobře vyvinuté a jsou funkční. TTN Mapper.org je jedna z aplikací. Je to v podstatě jednoduché řešení, to znamená aplikace na Android, popřípadě iOS, kterou si nainstalujete. Ona se vlastně spojí přes TTN účet s tím TTN serverem. Zapojíte si vlastně nějaký čidlo, nějaký autonomní nód, který v podstatě má vlastní napájení, to je nějaký prototyp tady nódu, ve kterém je zase standardní Atmega 128P, čili nějaký Arduino, řekněme, a malý LoRaWAN chip, myslím, že tam je RN2483, s tím, že to napájíme standardní 9V, čili si pro představu můžete vidět, jak je to asi velké, malou anténku na SMA konektor, dá se to strčit do batohu, dá se to strčit vlastně do kapsy, je tam autonomní, čili máme tam naprogramovanou nějakou periodu odeslání, nějaké zprávy, které dělá jich nějakých 15-20 sekund, takže si to vždycky vlastně odešle nějakou konstantní zprávu a skrz tu aplikaci. Je to spárováno s tím nódem a samozřejmě ten TTN serverem a dokáže to potom krásně takhle do mapy vlastně přiřadit, dokáže to takhle do mapy přiřadit vlastně bod, měřící bod a v podstatě k tomu čáru, která spojuje ten měřící bod s danou gateway, tady to asi nejlépe bude vidět třeba tady na tom žlutém, jo, tohle je měřící bod a od toho měřícího bodu vlastně byly dostupné tyto dvě gateway, tahle v Opavě a tahle v Ostravě. Jo, tenhle měřící bod vlastně je pak zanesen do nějaké databáze na tom TTN Mapper.org, ve které zase můžete si vyčíst tu historii, popřípadě zobrazit takhle krásně do online mapy to vlastně měření nebo to pokrytí. Rekord můj osobně, tady možná ještě nepadlo, nějakých 78 kilometrů v LoRa. Jo? To byla sice otevřená krajina, což je vlastně vysílač, přijímač byl otevřený, čili to indoor použití samozřejmě bude jiná, ale tady já jsem pro představu se dá říct, že ten dosah je s tím výkonem opravdu jakoby pozoruhodný. Jo? Ten
výkon toho čidla je nějakých 14 dBm, což předpokládám nějaký 25 mW. Je tam vlastně anténka s nulovým ziskem, takže na tu vzdálenost je to opravdu pozoruhodné. Tak, co se týče toho našeho projektu, tak závěrem bych chtěl říct, že pracujeme i na vývoji vlastní antény pro pásmo 868 MHz, či ta by mohla být trochu levnější nebo nějakou trochu jinou konstrukci. Tím se zabývá hlavně můj kolega doktor Dvorský, který tady sedí a který se mnou přijel do Prahy. Takže co se týče antény a šíření, je tady odborník, spíše on. Co se týče kapacity a dimenzování, tak s tím se trochu zabývám já, to znamená, jdeme výš, snažíme se třeba odhalit i ty slabiny, ty lory, protože víte, že to pásmo 868 bude jednoho krásného dne tak vlastně saturováno, že neprojde nikomu nic, takže ty omezení tam určitě jsou i z toho pohledu toho bezlicenčního pásma, i když tam jsou nějaké omezení, duty cycle a tak dále, ale kdo to hlídá, jakým způsobem se to hlídá, jestli to ti provozovatelé dodržují, to je v podstatě nedohledatelné. Co se týče čidel, tak se snažíme třeba ty řešení, které tady byly prezentovány, to znamená, slyšel jsem tady nějaký Adafruit, je spoustu těch řešení komerčních. Většinou to je postaveno na nějakém mikrokontroléru, jak Atmega nebo Xmega a na nějakém LoRaWAN čidle, tak tam stále chybí ten další bod, je ten LoRaWAN, ten low power mode. To znamená, ono to sice umí vysílat, umí se to pěkně rozběhnout, to znamená, jsou na to návody a podobně, ale není tam dořešen právě ten low power mode, kde se předpokládá, že to čidlo by se mělo vlastně probudit ze nějakého sleep, deep sleep režimu, odeslat tu informaci a na 20 minut se uspát a zase se probudit, protože to je základ vlastně toho low power režimu, kdy to čidlo by mělo v tom sleep modu mít desítky mikroampér. To je předpoklad pro to, aby vám ta tušková baterie nějaká litiová třeba vydržela i 2 roky, 3 roky, 5 let. Takže tohle zatím třeba až tak dořešeno u těch řešení, které jsou komerčně nabízeno, není. Nikde jsem to neviděl, takže s tím se taky zabýváme, snažíme se to měřit i reálně, čili máme na to měříče spotřeby, které nám dokážou vykreslit i statisticky tu spotřebu toho daného zařízení a snažíme se to vlastně odladit. Co se týče další práce, tak běží aktuálně navazující projekt s cílem tu naši vyvinutou bránu zdokonalit. Tam je trochu problém s tím s provozním režimem. Třeba to Raspberry Pi má problém s SD kartou, čtením z SD karty, zápisem do SD karty, takže ta spolehlivost potom té Select Gateway klesá, takže to se snažíme odladit třeba i použitím nějakého compute modulu na bázi Raspberry Pi, kde už ta SD karta není a podobně. Tak v tom posledním bodu se široké komunity samozřejmě nabízíme spolupráci s dalším institucím, které jsou zapojeny do infrastruktury CZNET, to znamená, pokud by vás zajímala ta oblast IoT, chtěli byste si třeba postavit vlastní gateway na vaší univerzitě či nějaké instituci, uvažujete o tom, můžete nás kontaktovat, můžeme se domluvit na nějaké spolupráci, protože tu síť opravdu bychom chtěli v rámci CZNETu rozšířit, řekněme, na celou republiku, možná někdy do budoucna, tak, aby jednotlivé instituce na tom CZNETu třeba měly každá aspoň jednu gateway, které by samozřejmě přes ten CZNET komunikovaly mezi sebou, dokázali třeba nabídnout v rámci té e-infrastruktury CZNET i nějaké další pokročilejší služby. Jo? Čili ten CZNET by sloužili primárně tak, jak slouží pro poskytování vlastně té infrastruktury, na ním by byly třeba vybudovány nové služby, které by třeba využívaly tento LoRaWAN, to je takový náš předpoklad a s tím bychom třeba chtěli dál nějak pokračovat. Tak, já vám děkuji za pozornost a samozřejmě rád zodpovím jakékoliv dotazy. Tak, má někdo nějaký dotaz?
Není tomu tak. Děkuji moc. Tak jak tady padlo ve Združení CESnet, my se snažíme oblast IoT obecně podporovat, zatím skrze ten náš fond rozvoje CESnet. Pokud některá škola by zvažovala nějaké rozšiřování, teďka je opět vypsaná výzva do 15.2. tuším, ano. Takže je tam i oblast IoT opět možná. Je tam nějaký proces hodnocení, tak samozřejmě nedokážu říct, jaké jsou tam šance. Co se týče do budoucna, jedna věc, co se bavíme tady, jak tu komunitu trochu podpořit, tak zvažujeme trošku propagovat víc to, co se dělá na těch školách, jako i mezi širší odbornou veřejnost. To se nám snad pojede v tomto roce, to ještě musíme nějak dořešit, bych řekl. No a do budoucna zajímá právě spíš jako o tom, že ty platformy pro toho různé zpracování a tak dále. To je asi za oblast IoT všechno. Tím de facto, pokud nejsou žádné dotazy, končí takto sekce, končí dnešní den a končí konference CESnet. Já vám děkuji moc za vaši účast.